Nazdar lidi, Jarka Broky. Já mám dneska strašnickou šichtu. Jsem svačinářka. Jo? Pro ty, kteří nevědí, co to je svačinářka, tak to je to, že mám šichtu, střídám přestávky tady na tramvajích ve Strašnicích na lince 26. Jo? Teď jsem taky zrovna vystřídala a podívejte se, co mě zbývá ještě kousku. Hele, mám to pořádnou celodenní šichtu. No a abych mohla vykonávat svoji profesi, a to dobře a bez chyby, tak vy už mě znáte, že musím být dobře najezené. A jelikož teď mám pauzičku, jo, tak si půjdu dát něco dobrýho k jídlu. Tamhle v jídelně jsme byli minule a teď chci vyzkoušet zase něco o kus dál. Já, když jsem se tady pohybovala ve Strašnicích před 20 lety, tak tady byla taková pizzerka, jo. Jmenovalo se to Bowling Bar, no, no pizzerie Bowling. A to bylo přesně tamhle. Tak se tam půjdeme teď podívat, protože ono je tam úplně něco jiného. Čověče, hele, kapustnica, jo, a nebo fazolačka. No tak, zelňačku jsem měla nedávno, tak co kdybychom vyzkoušeli tu fazolačku. A je otevřeno, tak jdem dále. Vy mě určitě znáte, že já mám ráda všechno kyselý. To znamená, že přidávám ocet. Fazolovka na první pohled vypadá skvěle, ale uvidíme ještě, jak bude chutnat. No a já teď samozřejmě budu dělat chytrou, protože už vím, co je to šurasko. Je to speciální technika grilování, používá se na to výhradně stařené maso, jo, hovězí, vepřový, prostě směs masa, a je to grilovaný horizontálně a podává se to z jehly přímo hostům na talíř. Takže přátelé, znovu bystro a přijďte ochutnat. Teda, to jsem si štrejchla, přátelé. Tak tato polivka, ta mě teda docela nakopla, jo. Ta mě nakopla absolutně, protože teď budu fungovat až do konce šichty na 100%. Vyzkoušejte. Bystro znovu. A najdete to velice jednoduše. Naproti vozovně Strašnice. Čau, Jarka Broky.